Základní škola TG Masaryka Borohrádek se zapojila do projektu Sněhuláci pro Afriku. Jeho cílem je postavit co nejvíce sněhuláků. Za každého sněhuláka se platí startovné, přičemž získané peníze budou použity na přepravu jízdních kol do Afriky. Právě kola jsou pro africké děti často jediným způsobem, jak se dostat do vzdálených škol. Ač bylo v plánu tvořit sněhuláky na hřišti plném sněhu, vzhledem k počasí žáci vyráběli sněhuláky jinými způsoby. Vznikli sněhuláci papírový, vatový, škrobový, provázkový, ponožkový a dokonce i živý. Žákovský parlament zvolil jako nejhezčí rodinku sněhuláků ze třetí třídy. Fotografie byla poslána do celostátní soutěže. Naše třída 6. A se podílela na soutěži Sněhuláci do Afriky. Hodně nás to bavili a jsme rádi, že jsme pomohli. Jsme rádi, že můžeme spolupracovat s akcí Sněhuláci pro Afriku, protože rádi pomáháme dětem stejně starým, jako jsme my. Spolupracujeme s 9. A, která udělala Sněhulákovi základy a my doděláváme jenom určité detaily, které Sněhulákovi patří. Škola vybrala celkem 1650 korun, které odeslala na konto Kola pro Afriku. Pro Českou televizi z Borohrádku Kamila Berounská.